TV. Ahoj, my vás zdravíme. A dneska vás zdravíme sice od Králíčků, ale protože dopoledne pršelo a teď se udělalo krásný počasí a my tady máme od Desi Stylu Sofienky ještě 2 LOLky pro vás, který už vám dlouho slibujeme, tak já jdu pro ty LOLky a my vám je se Zuzankou rozbalíme tady na lehátku přímo u Králíčku a budeme vám přitom ukazovat králíčky, jak se mají. My jsme jim totiž ještě něco koupili, to uvidíte v našem dalším vlogu a my jdeme rozbalit ty LOLky. Jsou tak trochu prázdninový a Zuzi, ty hlídej holky. Já jdu pro nějaký ty věci, co jim dáme a jdu hlavně pro ty LOLky. A vy si samozřejmě LOLky můžete objednat taky na www.desi-style.cz nebo na www.sofienka.cz. Naše králíčky teda si nemůžete objednat, ty mi už nedáme, Zuzi. Ty už mi nedáme. A kde je druhá? Kde je Cookie? Ještě zalezla, viď? Dneska je příjemných asi 21 nebo 22 stupňů, tak jsme si právě řekli, co bychom byli zavřený v natáčecím studiu. Můžeš, když pro vás můžeme rozbalit ty LOLky tady venku. Tak jdeme na to. Máme pro ně tady ten pelíšek. A oni to vlastně můžou i sníst. To vám ještě ukážeme ve vlogu, jo. Tak jim to tady někam dáme. Zuzí, a můžeš jim dát tady tu mrkvičku a tu kukuřici? Tak, králíčci mají hostinu a já jdu pro ty LOLky. My máme pejsky, my máme Glorinku. Ještě jedna důležitá věc je, že musíme pozdravovat naše fanoušky. Už jsme je dlouho nepozdravovali. A taky, Zuzi, víš, koho ještě musíme pozdravovat? No. Ty, co nám poslali namalovaný obrázky těch Squishmallows z minulého videa. Takže my vám tady ukážeme, jak te nám namalovali krásný obrázky Squishmallows a pozdravujeme všechny tyhle naše fanoušky a zdravíme vás a mějte krásný prázdniny.
Takže první sada, kterou pro vás dneska rozbalíme, je tady ta LOL Surprise Tweens Babysitting Party. Babysitting to je hlídání dětí, to znamená, že by to měla být chůva holčičkou, kterou asi hlídá. A oni si prostě během toho hlídání asi dělají nějakou party. Mají tady koukám masky na oči, hřeben, nějaký kufřík, tohle nevím, co to je. Zuzi, co tohle může být? Popcorn, šatičky, malování, nějaký kartáčky, nějaký pohár, štětce. A jakou druhou vám rozbalíme tuhle letušku? Je to kolekce LOL OMG a protože je doba dovolených a hodně určitě z vás lítá k moři, tak jsme vybrali letušku a my jsme na ní taky zvědaví. Mělo by tam být 15 překvapení. Koukám, že tady jich je trošku víc, těch Summer LOLek OMG. No tak se dáme do toho a jako první teda půjdeme na tu chůvu a pak hnedka půjdeme na tu letušku. Ještě vám ukážeme, že z té Tweens kolekce jsou takhle dvě ty sady. My máme vlastně tuhle, ještě jedna, takovýhle blondýnky, ale my máme Ivy Wings a Baby Doll. Takže když jsme to rozbalili, tak to vypadá takhle, bez krabice. A vy si vlastně tohle, ten vnitřek, tu krabici můžete klidně nechat, protože to je takový pokojíček. Takže klidně to nevyhazujte, můžete si to nechat na hraní, je to prostě pokojíček. A Zuzi, co tam teda všechno máme? Já to jdu všechno odstříhat, vyndat a ty nám to ukážeš, jo? A tady máme, Zuzi, ještě ten podstavec na tu velkou LOLku, jako vždycky. Těch už máme hodně, viď? Tam je ručník, tady ten štětec, klatačky. Hodně tam toho je, viď? Jo, a tady ten kufr mě zajímá, co je. Kufr tě zajímá, co v něm je, mě taky. Glorinka nám tam štěká. Tamhle máme králíčky a Glorinka nám štěká, asi chce domů. Tak pustíš jí, Zuzi? A já to zatím odstříhám, jo? Tak, máme tady na pomoc i Jimmyčka. A Zuzi, tak ukaž, co jsme tam všechno měli teda. Tak máme tam tu velkou LOLku, na kterou je i teda ten stojánek. Potom tam máme Malou LOLku. Potom tady ten popcorn a já vám ukážu, jaký v tom je chyták. Takže může se to takhle vyndat. A potom se tady ten malý popcorn může vzít a dát se tam. Jo, takže jenom půlka se tam může dát, jo. A nebo celý. Zuzanka už nám tady to příslušenství všechno dala do kufříčku. Tady ty šatičky jsou teda náhradní, ona má župánek, má teda strašně roztomilý botičky s bambulkama. A to je první LOLka s řasama. Aha. A brečí, protože má díry v očích. Bude brečet. Tady ta má taky jako hrozně hezký ty boty. A co máme teda v tom kufříčku? Takže tady ten ručník. Tady ten ručník by měl sloužit na to, že když se namočí do teplé vody a přetře se ta pusa, tak by měla nějak změnit barvu. To my vyzkoušíme. Potom tady ty dva kartáčky a pasta. To se jim vlastně může přidělat i na ruku, viď? Protože to tam má to držátko. Potom tady ty stíny. To jsem si snad myslela, že jsou i praví. A štěteček. Ale nejsou, Zuzi. Takhle, tak co je vyndat. Můžete ji namalovat. A ještě tady ten štětec, ten jí měl ty stíny. Jako... No a víš, na co je taky ten štětec podle návodu? Musíme si dát studenou vodu s ledem a tím štětcem vlastně vždycky namočíme do té studené vody a pak jí nějak přetřeme oči a taky by měli měnit barvu. To ještě vyzkoumáme. Tam máme tady, Zuzi. Koktejl, ten se taky dá vyndavat. Aha, super. Potom tady to pětičko. No jasný, jako každá malá LOLka, viď? Masky na oči, hřeben. Tady mají nějaký plán, takže tady jsem se dočetla hned nějaký checklist. To znamená, že hned první je, že budou sledovat nějaký oblíbený filmy. Další je beauty makeovers, to je prostě, Zuzi, že se budou zkrášlovat, viď? A build our own sundaes, to jsou nějaký právě koktejly, že si budou dělat, víš, spolu. A tady ten ještě kufřík. Hezký kufřík. No a to je vlastně všechno a my se ještě podíváme, co má na sobě, viď? Jo. Má krásný sponky. Jo, a Zuzi, to jsme měli říct, že ještě ve tmě by měla svítit. No, ty vlasy by měly svítit ve tmě, Zuzi. Měl by se to nějak nasvítit nějakým světýlkem. A pak, když se zhasne, tak by měly vlasy ve tmě svítit. My vám to taky ukážeme potom. Takhle se jí ten župánek sundává. Vezmu se tady ten mašle takhle. Jo. Má sundavací ruce, aby se líp oblíkala, tak ji vlastně můžete sundat vlastně od zápěstí tu ruku. No a má takový jako pyžámko, viď, Zuzi? To ještě jde sundat i to pyžámko, takže vlastně pod tím máte ještě jeden obleček, no. Tady má boty. Boty, ponožky. Ponožky má ale hezký. Hezký má, no. Krásná. A tady ta má teda župánek, ale ta asi už pod tím mít nic samozřejmě nebude, protože tady má ty náhradní šatičky na oblečení, viď? Taky je obleč. A dáme jim ty masky na oči? Ježiš, holky, teď jste si nevyčistili zuby.
tak znova vstávat. Musí se vyčistit zuby nejdřív, Zuzi, ne? Tak a jdeme rozbalit letušku. Tak open here, takže Zuzánka vám to tady otevře. Jo, tam má kufr. Tak já to zase všechno vyndám, Zuzi, a ukážeme, co tam všechno je. Tam jsou i nějaký surpriseka, hele. To je departures. Nevím. Odlet. Arrivals. Přílet. Co to je runway, Zuzi? To je jako když to letadlo chce letět. Jako. Přesně, my jsme si včera se Zuzankou četli encyklopedie, tam bylo všechno o letadlech, o lítání, o vesmíru, viď? Takže podívejte se, do jakého krásného růžového letadla jde. Bylo tam i o tom prvním pejskovi. Lajce, viď, jsme si četli. Hele, Zuzi, a kam asi letí? Nevím. Kam myslíš, že letí? Asi k moři někam, viď? Do nějakého Big City. I když podle toho, kolik má tady kufrů. Do nějakého Big City, ano. A beach, hele, nějaký na pláž, BFF do města. Beach, La Ville. Co tady píšou, Zuzi? Check your departures. Víš, co to je? Koukni se na svoje lety. No, jako na tu odletovou tabuli, aby si zkontrolovala. It's time to go. Je čas jít. Je čas jít. Fasten your seatbelts. Zapni si bezpečnostní pás v letadle. It's time for a runway show. No, je prostě čas na runway show, no. Prostě se bude odlítat. Tak, takže jdeme se podívat, co tam je dál za surpriseka, se na to těším. Ty jo, tam má boty, má nějaký pěkný punčochy, sukni, tomu pěkný triko. No, to si myslím, že každý by byl rád, kdyby takováhle letuška ho uvítala, Zuzi, v letadle. Tak, jdeme na to, jdeme na rozbalovačku. To je pasport, World Travel a tady mají ty letenky. Jo, letí do toho La Ville teda. Do nějakého La Ville, prostě do nějakého města pěkného letí asi, no. Tak. Takhle vypadá to letadlo, ještě když ji vybalíte z krabice. Já si myslím, že to letadlo se taky dá koupit LOL, tady to, Zuzi. Nejsem si jistá, ale myslím si, že jo. No a my už jdeme se Zuzankou na ty pytlíčky. To jsme tam všechno měli. Tady ten maličkej pytlíček a ten jdu rozbalit teďko. A asi budou náušnice nebo něco takového. Jo. Náušnice, hele, jaký je tam krásný papír s letadlama. Stylový. Tady je kufr. Kufr má. BBR. A to se dá i zastrčit takhle. Hustý. Potom tady to. Určitě nějaký obleček na převlečení, veď? Asi ten letuškovej. Sejde sukně a tady to je letuškovej. Jo, to má uniformu, jasný. Takže tady je vlastně v civilu, veď? A ještě tady ten. Tak já to ještě takhle ukážu. To je čipka. Jo, to má s mikrofonem. Takovou tu letuškovskou čepku s mikrofonem. Taky převlíknu. Taky převlíkni, no. Zase jdou vyndat ty ruce, ukaž Zanko, jak jdou vyndat ty ruce, aby se líp převlíkala. A to jsou všechny surpriseka, už to tam byly, viď? Taky převlíkni, no.
Takže pokud se vám naše dnešní video líbilo, jestli jo, tak nám samozřejmě dejte like a taky odběr a mějte se krásně. Ahoj!